tamhle je. Hala, jeď, opatrně. Normálně mu to dej tady přes cestu. Ať nemůže zdrhnout. A v pohodě, ne, nějaké divné. Dobrý den, pane. Dobrý den, halo, pane. Pojď se, komunikujte s náma. Jak se jmenujete? Proč jste ujel? Jak se jmenujete? Já jsem tam, jestli to chceš. Je to, a jak se jmenujete? Samozřejmě jsem si oddychla, protože jsem měla strach, aby opravdu něco neudělal, aby se neublížil, protože byl ve velkém šoku. Já jsem takhle jsem to nechtěl prostě chápat. Nám bylo sděleno, že máte asi nějakou bokovku, jak se říká, nějakou milenku. Já jen přece jsem nechtěla, aby moje ženská skočila z okna a zabila i naše dítě. No tak ale znáte ženský prostě, že jo? Já jsem se prostě nevidí, že jo? Nejlepší bude, když byste ho s námi na místní oddělení, na podání vysvětlení a tam se všechno dozvíme dál, budou nám určitě volat, budeme volat do domotola, budeme volat a budeme to zjišťovat. Takže... Ale ano, dobře, ale teď pojedete s náma, zase poslouchejte vy nás. Slyšíte? Akorát to nám trošku zbytečně komplikujete. Potřebujete... Já jsem potřebovala, nechtěla, aby skočila. Ne, poslouchejte, my potřebujeme, abyste s náma spolupracoval. Rozumíme se, pane, my to víme. Samozřejmě to jste si měl rozmyslet dřív, že jo? Ale já sám osobně se snažím oddělovat práci a svůj civilní život. Ovšem někdy je prostě těžké skončit tu šichtu a přijít domů a pokud zažije člověk takový emoční příběh, tak ho to stále myslí. Ne všechny případy odjezdem policie z místa činu končí. Tentokrát je osud celého případu v rukách doktorů, které čeká boj o život matky i jejího nenarozeného dítěte. Ostatní aktéři se za šťastný konec pouze mohou modlit.